Takže ahoj, zdraví vás Bas a vítejte u dalšího let's playe ze hry Psyops. Myslím, že už je to třetí díl. A vy jste mi psali v tom minulém dílu, že mám jít zpátky a že tam mám zmačknout v té takové místnosti dvě páčky a tomu člověkovi moc děkuju. Poradil mě dobře, protože bych se jinak nedostal, tam do té druhé brány. Tam jsem ještě nebyl, takže se tam podíváme, co tam bude. Jinak na tuhle hru byly dobrý ohlasy, dobrá sledovanost, takže hodlám určitě dělat další videa z téhle hry. Aha, počkej. Nebyli jsme tady už. To je divný. Now it's time to learn remote view. Now, use our... No, to jsme už dělali, myslím, že. Takže pryč, pryč. Takže hodlám dělat další let's play z téhle hry. Počkat. Jo, dobrý. Na hru Flatout byly špatný ohlasy, takže to video tam nechám, ale pravděpodobně další let's play nebudu dělat. A psali jste mi, že mám dělat další videa, že ty videa jsou krátký. Opakuju, že budu klidně dělat další videa, ale bude těch videí míň, protože na to YouTube to dávám strašně dlouho. Když budu dělat menší, jako když budu dělat videa, které budou mít kolem 10 minut, tak budu dělat třeba za den 2-3. Protože to tam bude nahrávat tak 3/4 hodiny a když budu dělat půl hodinový, tak tam bude 3 hodiny. Takže se můžete dohodnout, je to čistě na vás. Takže se půjdeme semka. Škodat. Jo. Ne, jo. A co staneš? Dobrý. Tohle video hodlám dělat taky 10 minut, 15. Tak co zhodneš se? No, asi ne. Jsem zhradal, jestli se zvedneš, protože tam ty vůbec mě nevidím. Sám na toho kámo. Jdeme se mukám. Protože to je jako... Tady bude další. Si myslím teda. Jsem fakt spokojen ze sledovaností. Já říkám to jenom tak, abyste měli dobrý pocit, ale ta sledovanost si myslím, že roste a roste. Takže fakt moc děkuju všem, kteří sledují má videa. What? Oh my god! Tak co? Jseš to do papule? Help me! Takže se otevře další brána. Super. Kamerky jo. Počkej. No! What the hell?
No. Takže se musím asi vrátit zpět. Ne, do prdele. Já už nemám tu schopnost. No, tak jsi špatný. Jsem si měl šetřit spíš. Tak. Ty vole, co to bylo? No, tak to mě řekni. Oh, jak se to dá zničit, prosím vás. To mě asi napište do komentáře, protože... No, to jsem... No, počkat. Jo, dobrý. Takže, že bychom to... Ale ne, já potřebuji lékárničku ještě. Radši. Dobrý. A jsem neplej. No. Tak to je špatný. Počkat, takže kde se ocit na mě? Jo, dobrý. To je ještě dobrý. Jsme tady na konci, takže tady potkáme zase. Pravděpodobně. Takže úkol pro vás, jestli znáte tady tuhle hru, tak mě do komentáře napište, jak mám zničit tuhle věc, nebo počkat, ještě tady byla, co je tady tohle, to je, pryč, jo. Jaj. No. Zuplníme zdraví. Takže tady pravděpodobně taky umřeme, takže... No. Počkat, ale tak třeba, když jsme udělali... Tak dostali jsme se semka. Jo, takže to mě napište, jak se to rázne škodit tady ta věc. Do prdele. No tak. Co mě řekl? Počkat, to už jsme si jako vypotřebovali, jo? A na co nám to jako... A kurva. Promiňte, že jsem to řekl, že jsem neslušný, ale... Já jsem se tak lekl. Takže já bych to udělal asi takhle, že já nemám žádnou lékárničku, takže... No jo, tak... No ty vole, tak to teda... Se musím asi pát na YouTube. Jak se to hra... zničit. Protože... Fakt nevím. Takže tady bych asi ukončil tenhle let's play. Prosím vás, kdo tohle hraje, nebo kdo tohle ví, tak mě napište, protože
Já přes tuhle hru vůbec nejsem, jo, začal jsem nahrávat třetí díl. Takže vůbec nevím. No. Mám to poslat, jo. Takže mě napište do komentáře, jaké hry byste chtěli samozřejmě, abych točil. Napište mě, nahlej tenhle. Počkat. Jo, dobře. A jo, počkat, počkat. Se dá nějak zničit, ne, to mě... Ano, takže mě napište do komentáře, jak se dá tady tahle věc zničit. Možná tady tímhle, že to bude dokola. Podívám se na YouTube. Pokud se vám video líbilo, tak zanechte palec nahoru a odběr, pokud ještě nemáte. Já se s vámi loučím, takže mějte se fajn a ahoj.